neslavnostním duchu se neslo předávání maturitních vysvědčení absolventů střední průmyslové školy Otrokovice. Ti se v obřadní síni radnice sešli spolu s rodiči i učiteli. Vypouštíte táčata do světa, jaký máte pocit jako ředitel? Nádherný, protože samozřejmě uzavírá se určitá etapa, určité období jejich života, ale v podstatě i života našeho pedagogického sboru, protože s každým odcházejícím studentem je nám smutno, nicméně na druhé straně další přicházejí a je to věčný koloběh života. Nalezají pak vaši studenti nebo absolventi v tomto případě uplatnění v praxi nebo na dalších školách při dalším vzdělávání? Jednoznačně máme zjištěné a potvrzené, že naši žáci nalezají uplatnění i na vysokých školách a v neposlední řadě také samozřejmě přímo v praxi ve firemním životě. Zkusme jenom pro pořádek připomenout ty nejhlavnější obory na střední průmyslové škole. Takže co se týká právě maturitních oborů, tak v téhleté chvíli se jedná o aplikovanou chemii a management hotelových a turistických služeb. Nicméně, jak říkám, některé etapy končí a některé začínají a nám začíná nová etapa v podobě maturitního oboru silniční doprava, která je zaměřená na dopravní prostředky a systémy. Je to velmi zajímavý obor a já pevně věřím, že tak, jak se přihlásilo v letošním roce dostatek zájemců, tak v příštích letech bude tady tenhle ten zájem pokračovat. Na závěr trochu klišé otázka, co byste popřál absolventům? No, aby byli tady u všech dalších zkoušek životních minimálně tak úspěšní, jako tady tohleté maturitní. Je mi velkou ctí, že jste si vybrali právě prostory z radnice pro předání vysvědčení. Pro předání vrcholu toho, co jste dokázali ve vašem profesním životě, protože váš profesní život je vaše vzdělání. A já vám přeju, ať nezůstane jenom u toho, ať se vzděláváte v životě dál, ať už ve škole nebo v práci, tím, že se budete obohacovat činnostmi, které vás škola vybavila a budete působit dál, buď na trhu práce, nebo třeba ve školství, nebo kdekoliv jinde. Přeju vám, ať to, co jste ve škole načerpali, a to nemyslím jenom vědomosti získané studiem, ale i neformální lidské vztahy a taková ta slova jako slušnost, poctivost a pracovitost, ať vás provází celým životem. Vám, rodiče, přeji, ať si dnešní den užijete stejně, jako si ho užijou vaše děti, protože dneska máte velký den, dneska jste něčeho dosáhli a já vám v tom vašem velkém dni přeju, ať si ho užijete. Dětí a mládeže Sluníčko pomalu uzavírá další kapitolu svých aktivit. Konec školního roku se blíží a spolu s ním také závěr zájmových kroužků. Například malí atleti měli společnou rozloučku i s rodiči v areálu táborové základny na Štěrkovišti. Dnes jsme se tu sešli u příležitosti rozlouček s atletickými přípravkami, atletickou školkou. Jsme tady u nás na táborové základně na Sluníčku a připravili jsme si malé závody jak pro děti, tak pro jejich rodiče, aby si vyzkoušeli, co jejich děti během celého roku zkoušeli a úspěšně zvládli. Byly děti úspěšné? V letošním roce jsme měli přesně 101 dětí v atletické přípravce atletické školce a úspěšní určitě byli, protože se účastníme krajských závodů ve Zlíně, v Hradišti, ve Vsetíně ne, ale soutěžíme i se setínskými a mezi velkou konkurencí získali spoustu zlatých, stříbrných i bronzových medailí. U mě trénují děti ve věku od 5 do 10 let. Nevím, jestli se by mělo úplně mluvit o nějakém talentu, samozřejmě někteří jsou vyloženě sportovně nadaní, takže aby jednou z nich byly ty talenty opravdové, to ještě potrvá,
ale nadání určitě spousta z nich má, jen je to potřeba správným směrem rozvíjet. Myslím, že to číslo 101 dětí svědčí o tom, že zájem o atletiku je, jsme za to velice rádi a jsme rádi za to, že rodiče si uvědomují, že děti v tomto věku, těch 6 až 10 let, by měly se všestranně rozvíjet. Nejen jedním směrem, jako je hokej například nebo gymnastika, ale že atletika vlastně se zabývá všestranností dětí. Úspěšný projekt společných vycházek po Otrokovicích a především těch míst, kde za sebou zanechal stopy Tomáš Baťa, opět po roce obnovilo město Otrokovice. Lidé se spolu s odborníky mohou při toulkách městem dozvědět mnoho zajímavostí. I například těch, které se běžně veřejnosti neprezentují. V rámci baťovských výročí, které si město Otrokovice připomíná, což je 120 let od položení základu baťovského impéria, 100 let od narození Tomáše Baťa juniora, takzvaně Tomíka, a 85 let od založení leteckého průmyslu. Odbor školství a kultury připravil několik akcí. Jedna z akcí jsou letní vycházky po Otrokovicích. I letní vycházkový cyklus začíná právě tuto sobotu 14. června ve 14 hodin srazem před hotelem Baťov na Baťově. A já bych vás všechny chtěla pozvat na tuto vycházku, která bude základem pro vytvoření takového vycházkového cyklu zatraktivnění města Otrokovice, protože já si myslím, že město Otrokovice je ve všech směrech město v pohybu, a proto si myslím, že bychom měli teď v létě poznat naše Otrokovice právě formou vycházek. Takže přijďte, budeme vás čekat. Máte zajištěný nějaký odborný doprovod nebo výklad?
Ano, odborný doprovod samozřejmě máme zajištěný. První vycházku bude nás provázet paní Klára Eliášová, kunsthistorička, která se bude zabývat jak architekturou, tak vlastně jak vypadaly Baťovy domky zde v Otrokovicích úplně na začátku, protože jak my víme, tak Tomáš Baťa vlastně prvních 400 baťovských domků vystavil v Otrokovicích. Takže i o tom bude řeč.